Say something about the former camps Leti and Ordoni. Odborníci tady věděli, co se stalo, měli to vybádáno, ale celá kauza se dala do pohybu až díky americkému novináři Paulu Polanskému, který to zveřejnil v zahraničí. A pak se začalo něco hýbat, český stát se... Kdy to bylo? No to byl ten rok 95, kdy se tam postavil v Letech ten památník, který tam dneska stojí. A díky tlaku ze zahraničí český stát to musel nějakým způsobem začít řešit. Ale byla tady velká nevůle, velká nechuť, velký nezájem a to souvisí s tou celkovou averzí vůči Romům. Velký problém byl ten, že celý personál těchto táborů byl pouze český. Což je dosud nevyřešená otázka, kterou jakoby Romové cítí ve vztahu k českému státu. Ne, vůbec nikdo nebyl odsouzen, to právě byly smutné případy jako válečných mimořádných soudů, kdy bohužel Romové byli považováni za nedůvěryhodný zdroj jako svědkové, čili nikdo nebyl odsouzen. Třeba zásluhou muzea se podařilo ve spolupráci s ministrem Kocábem tehdy vykoupit ten areál toho kempu na Moravě, Hodonina u Kunštátu, kde se teď v současné době buduje památník. Takže tam se to podařilo nějakým způsobem vyřešit. A ty Lety jsou horší záležitost, to se teda v současné době teď jakoby diplomaticky pokouší tam zjišťovat situace. Problém je ten, že tam vyrostla opravdu úspěšná prasečí farma. Jejíž přemístění by zřejmě stálo, oni si teda přejí přemístit, vybudovat vlastně novou farmu na jiném místě ti majitele, což jde do řádu stovek milionů, 500 milionů až miliarda prostě, což jsou prostě tak veliký peníze, že o tom je dost těžký jakýkoliv jednání. Nicméně i současná vláda se teď pokouší tam činit nějaký kroky.